Moje vysněné ideální kino by bylo kino repertoárový, to znamená, že by hrálo každý den jiný film. 200 míst, 250 míst by mělo. Nehrálo by americký majors vůbec. A nebylo by odhlučněný, to znamená, že by nebylo akusticky utlumený. A bylo by to kino, který by mělo takový jako menší plátno. Abych slyšel diváky, jak se smějou nebo jak vzdychají kolem mě, protože si myslím, že... Moje ideální kino je Aero. No, ideální kino pro mě je například takový Světozor nebo kino Aero, protože ta kina nejsou ani jedna příliš velká, mají svoje hezké prostředí, zejména Aero má takový ten velice jakoby starodávný štych, což je příjemné. Já mám rád, jako když člověk někde přijde a mají ho tam rádi a je tam prostě fajn prostředí, kde se člověk může s někým setkat a to si myslím, že to Aero je prostě v tom fakt fantastický.